středu 9. prosince se v kostele svatého Michaela v Kozlovicích konal tradiční adventní koncert pořádaný občanským sdružením Slavík Moravia. Vystoupíme v obsazení keyboard, kytara, violončelista Jirka Merta, který s náma začínal před mnoha lety, už s něho vyrost vysoký chlapec. No a hraje taky s námi Martin Ševčík, který je vlastně se zúčastnil Superstar a byl finalistou Superstar, takže taky s náma hrával a teď vlastně pokračuje, rád se zúčastňuje. No a zbytek jsou děti, které tady vlastně začaly chodit, působily celá ta léta, no a teď vlastně plody práce odevzdají dnešním koncertu. Vznikalo mnoho skladeb ve všech dobách a jeden z nejkrásnějších autorů, který myslím po hudební stránce, byl určitě Johann Sebastian Bach. Musím říct, že už vlastně jsem tady v Kozlovicích začínal jako asi už v 8-9 letech hrát na kytaru. Právě u pana Vašeny jsem se učil. No, od té doby jsem prošel nějakými soutěžemi. Potom jsem se přihlásil vlastně do Superstar, jsem se umístil na 5. místě a od té doby vlastně jsem se přestěhoval do Prahy, kde mám svoji kapelu, momentálně tam studiu a koncertu a takhle. Asi 10 let zpátky, jako taky maličký violončelista, hrál jsem na jedné struně jakoby, no a vystupoval jsem pár roku jsem jako na těch adventních koncertech a teďka po letech mi oslovil, jestli bych si asi nezahrál, ale jsem říkal, proč ne, jako vždycky to byly pěkné koncerty, tak jsem říkal, že jo a jako cítím se tady moc dobře mezi těmi lidmi, takže se těším. Jo, těším se. Kozlovic, Petr Macura.